Dobrý večer, vítám vás na tiskové konferenci po skončení utkání HC Dynamo Pardubice HC Škoda Plzeň s výsledkem 2-3. Zdravím oba trenéry a nejprve hodnocení zápasy. Dovolím požádat trenéra hostujícího celku, pana Ladislava Čiháka. No, těžké utkání. Všichni víme, o co jsme hráli, jak Pardubice, tak i my. Takže na hlavu trošičku těžké utkání, ale já jsem rád, že jsme ho zvládli. My jsme věděli, že Pardubice pár zápasů prohráli, že budou bojovat, že nám to nebudou chtít dát zadarmo. Letos jsme ještě neporazili, vždycky jsme vedli, otočili nám to a já jsem rád, že jsme si pomohli při svojima hrama, ale viděli jste sami za stavu 3-0. Pardubice se potom schopili a ve třetí třetině nám to začali postupně snižovat, udělali si tlak a vyhecovali se a já jsem strašně rád, že jsme to zvládli a že máme 3 body, takže pro nás opravdu cenný 3 body dneska. Děkuji, slovo předávám generálnímu manažerovi a hlavnímu trenérovi domácího týmu, panu Pavlu Rohlíkovi. Tak to utkání jsme si myslím začali velice dobře, chtěli jsme mít trošku zajištěnou obranu. Měli jsme dneska málo hráčů, málo obránců, myslím si, že začátek byl dobrý, pak jsme dostali góla, vlastně přesilovce po chybě, kdy jsme to trošku otevřeli. Ve druhé třetině si myslím, že tam bylo spoustu hráčů, jsme nabrali, že musíme jít víc před branku, to ty třetině bylo, hlavně zejména druhá pětka se dostala do šancí, byli tam udržený kotouče na brankoviči, který jsme nedokázali dát branky, dostali jsme gól z protiútoku, pak jsme dostali na 3-0, ta situace byla kritická, ale kluci ukázali, že dokážou bojovat do konce a ještě jsme ten zápas zase zdramatizovali, hráli jsme zase opět powerplay jako již tradičně, až ten zápas do konce jsme prostě chtěli nějakým způsobem zdramatizovat, nepovedlo se nám to, ale kluci prostě bojovali a dřeli a za to jim děkujeme. Díky, nyní prostor pro otázky novinářů k dnešnímu utkání. Nikdo? Tím pádem končím oficiální část tiskové konference, můžeme šťastnou cestu.